Ahoj všichni, vítejte u dnešního dílu podcastu Příběh Milny. Já jsem Daniela a vítám vás takhle v druhé polovině prázdně. Doufám, že si užíváte léto. A hned na úvod, jestli tohle sleduje někdo, koho zajímá čistě jenom pletení a dřív si přeskakoval do té druhé části pořadu, tak dneska si můžete úplně přeskočit, protože v červenci toho pletení nebylo moc. A já jsem se rozhodla, že ten jeden nebo dva projekty, které bych vám mohla ukázat, tak už nechám na září. Doufám, že teď během srpna trošičku doženou pletací resty. Takže ať se to pak trošku i časově srovná. A vzhledem k tomu, že v červenci byla to The Fleece, teď začátek srpna jsme zahájili tím virtuálním předacím kempem. A zároveň mi teda přišel balíček Fibershare, který je čistě v rámci týmu předení tohle kolo, tak dneska to bude čistě jenom o těch prvních částech zpracování vlny, jenom o předení a pletení teda až v září. Rovno se do toho určitě vrhneme, tenhle měsíc tady nemám košíček, mám tady takovouhle obrovskou nádobu. Jednak košíček je obsazený a jednak to, co jsem v červenci načetla, by se do něj nevešlo. Což je úžasný pocit. A já si od ledna píšu, kolik času trávím předením. A můžu vám říct, že červenec byl můj naprostý rekord u kolovrátku a vřetánka jsem strávila skoro 40 hodin, což je na mě to hodně. A samozřejmě to přineslo i své ovoce, takže když se vrhneme hned na asi teda předení během tu defis, tak mám napředeno na svetr. Já jsem minulý díl říkala, jestli si pamatujete těch 15 plátů, co jsem měla, že jeden plát předu zhruba půl hodiny, tak 20 gramů předu zhruba půl hodiny, jeden plát byl na hodinu, takže to, že všech 15 je kompletně zpracovaných a příce na svetr je hotová, považuji za velký úspěch, nakonec to byla pro mě vlastně byl to pro mě hlavní program té celé letošní tu The Fleece. A je to teda směs Merina s alpakou, kterou jsem ručně barvila, zčesávala jsem ta vlákna dohromady, protože jsem chtěla poměr 60% merino, 40% alpaka. A je to teda na ten sweater crossback v rámci našeho společného předení a pletení Crossing Boundaries. Holky mají všechny, skoro všechny už hotové svetry si užívají, tak já mám konečně přízy a opravdu moc chci začít už plíst, ale zároveň mám teď tolik rozdělaných pletacích projektů, že chci aspoň něco dokončit, abych neměla neustále taky ten nepřímý pocit, že mě přijde, že pořád něco dělám a pořád nic není. Ale snad brzy teda uvidíte už aspoň nahozeno na jehlicích. Každopádně, o čem jsem si chtěla trochu víc popovídat, jak vidíte, tak tohle mega předeno, právě větší než moje hlava na videu, má okolo 30 gramů. Je skané vlastně na super cívce, na super křídle, na kolovrátku Kiwi. A já jsem, když jsem přemýšlela, jestli právě se skávat do více předen na normální cívky na Joy, na kterém jsem všechno předla, nebo právě využít ten kolovrátek Kiwi s tou doplňkovou výbavou, tak zvítězilo teda to Kiwi kvůli tomu, že mě se teda nepoštěstí asi hned tak mít takové množství přízel, u které vůbec neřeším barevné přechody, protože to je jednobarevné a je to v takovémhle množství. Takže jsem neodolala a myslím, že takhle vedle normálnější velikosti předené to opravdu jako vypadá působivě. Přiznám se ale, že už bych to asi víckrát neopakovala. Myslím, že i několik malých přelínek vedle sebe vypadalo moc hezky a tohle pro mě bylo osobně teda dost nepraktický. Jednak jsem to musela kolovrátkem prohnat dvakrát, protože ten super navíječ má vlastně pouze irské napínání, takže toho skrutu tam jde málo. Jenom doufám, že bude vidět, že ty příze jsou opravdu stejné, vidíte, že ten úhel skrutu je stejný, byť tohle už je na Joy na
klasické jumbo cívce a tohle je teda zbytek už na úplně normální velikosti cívky. Takže skrut je nakonec stejný, ale na tohle maxi přadeno jsem ho musela tím kolovrátkem prohnat dvakrát, abych to správné množství skrutu do příze dostala. No a co se pak týče samotné manipulace s přízí, tak vůbec motání přede nebylo náročné, jak ta cívka byla těžká, blbě se točila na tom skacím stojánku. Praní, mně se to málo ani nevešlo, jak se to nasáklo vodou, tak se to málo ani nevešlo do našeho umyvadla v koupelně. Dostat přebytečnou vodu po praní z předené, to pro mě pomalu operace. A i to potom vlastně teď schlo skoro 3 dny, už jsem se pomalu bála, aby se tam dostala nějaká plíseň nebo něco, že to jako trvalo mnohem díl než ty ostatní příze. Takže já chápu, že spousta lidí, kteří jako ten navěč zbožňují na skladnitosti kobercových přízí, na umělecké příze určitě má se uplatnění, ale já osobně teda asi zůstanu u mého milovaného čoje a normální velikosti třadínek. Tak, co jsem vám neřekla? Jo, příze vyšla nádherně. Mám teda bez asi 2 nebo 3 gramů těch 600 gramů. A vyšlo krásně zhruba těch 140 metrů na 100 gramů. Takže mám přes 800 metrů výsledné trojnitky. V rámci toho počítání oficiálního do Tour de Fleece, a tím, že to trojnitka, tak to vlastně bylo 3 předení jednonitek a 1 skaní, takže do těch počtů se to počítá jako 4-násobek, takže přes 3 kilometry toho, co mám změřené za Tour de Fleece, mám úspěšně napředeno. A snad teda brzy mě tahle barva prostě jde, že jo, bude svetr na nošení, tak na zimu. Tím ale moje Tour de Fleece nekončí. A co si vezmeme dál? Asi tohle, protože k tomu zatím žádný další pokračování není. Tohle je moje předení krajky Česance z Three Waters Farm. Je to luxusní směs targí, bambusu a hedvábí. Je to 80% targí, 10% bambus a 10% hedvábí. Takováhle nádherná barva, no barevná varianta toho česance. Myslím, že na zimu úplně úžasné, akorát teda už teď nevím na kterou zimu, protože opravdu za tu Tour de Fleece mám na ten kousíček. Ale chtěla jsem se s váma trošku povídat o tom, jak jsem si česanec na předění připravila. A to barevné opakování na délku v tom původním česanci, tohle je vlastně podélně rozdělená na půl, teď už jenom teda ta druhá půlka toho česance, tak jak přišel. A to barevné opakování jsem opakovala 3x na délku, takže jsem to rozdělila na ty 2 opakování. A ty jsem pak podélně rozdělovala na takhle menší ještě části a mám takhle krásné motýlky na předení. Tady mám ještě uzíček označeno, že to je konec, abych se náhodou nespletla, když k tomu člověk třeba dlouho nesedne. A abyste to viděli, mám šikovný ruce rozhodně. A takhle teď je to barevné opakování jedno od šedé pod fialovou, která se tam opakuje. A které takhle postupně vlastně jenom motýlka za druhým řádám. Za tu deflíc mám 2 nebo 3 zpředeny. Takže takhle ale krásně mám teda nachystáno. A myslím, že až po tom letním takovým schodnou výletech a všem, že snad se dostanu k tomu, že zase po večerech si sednu a jako jednu hubku si takhle budu vždycky přijít motýlka za motýlkem. A uvidíme, kdy teda. Myslím si, že zimní krajkový šátek z tohohle bude luxusní záležitost. Doufám, že co nejdřív.
No a posouváme se k poslednímu projektu Tour de Fleece, následně pak teda i předacímu projektu v rámci našeho virtuálního předacího kempu v srpnu, a to je moje ponožkové předení. Tak, tady mám napředeno, rozpředeno, nachystáno k předení. A je to teda směs 80% merino, 20% hedvábí, ručně barvené od Merian's Waters Farm z Ameriky. Tady je kubičko 40-gramové napředené během Tour de Fleece. Vím, jak jsem ten poslední večer na chalupě doháněla, že už to opravdu dokončím. A tohle předínko, klubičko, je ještě k tomuhle poloviční 20-gramové, většinou z něj jsem napředla během letošního virtuálního kempu Spin 15 a Day, takže tohle už je téměř 60 gramů polovina na ponožky, a protože jsem divná a nevadí mi to, tak jsem se rozhodla, že s tímhle česancem využiju možnost mít ponožky udělané různými technikami a srovnávat, jak pak budou vypadat, jak se budou chovat. Takže tahle polovina je na vacho trojnitku, jsou tam dlouhá barevná opakování toho česance a za sebou je prostě seskám, jenom s tím čekám, až budu mít napředenou i tu druhou část, a tohle se zatím může odpočinout, ať se pak dobře seskává. A na druhou polovinu chci právě klasickou trojnitku, tradiční, to znamená ze tří jednotlivých pramenů seskávat společně. A přijde mi hezky, že je vidět rovnou na těch klubíčkách, že opravdu ty barvy jsou tam jinak. Tady ty opakování jsou třikrát kratší a je to proto, že jsem právě plánovala, že ta trojnitka bude mít zhruba stejné ty barevné přechody, jenom se tam budou barvy víc prolínat, protože tím, že to bude ze tří různých pramenů, tak samozřejmě se to nesejde všude úplně přesně jako v té navacho trojnice. Spočítaný dobrý, akorát mi nedošlo, že úplně neumím rozdělovat česance na stejné části. Takže tyhle ty háďátka, nebo jak jim říkat, tohle je vlastně, že vy to nevidíte celý, tak takhle to postupně. Tohle je teda vlastně to jednobarevné opakování z toho česance a na teď každou tu třetinu z té druhé poloviny mám 6 takovýchhle kousků, které chci zpříst na každý zvlášť. Asi už to říkám úplně divně, že jo? Takže vlastně na každou třetinu té druhé poloviny mám 6 takovýchhle motýlků, které zpřádám za sebou, abych měla stejné množství opakování, jako pak z tohohle bude ta navacho trojnice. Už se to pomalu blíží, tohle vlastně teda první třetina, tady už skoro hotová druhá třetina a už mi zbývá jenom poslední třetina, nebo šestina toho celého česance a snad budou ponožky ještě letos teda. Každopádně ty barvy mě neskutečně baví a myslím, že teda tyhle ponožky jinak teda budou luxusní už cenou materiálu i tou dobou, co mi to trvá. Ale zároveň bude tolik vzpomínek, protože jsem vlastně tohle jednak spojené s Tour de Fleece jako takovou, jednak většinu toho jsem předla v Norsku na dovolené letos, která byla naprosto úžasná, kdo má ten možnost, finance a čas, tak ten sever má prostě neskutečné kouzlo, určitě doporučuji vyzkoušet někdy místo moře ty severské země. Vidíte, tady mám suvenýr z Norska a tady dole ještě mám rovnou už teda teď z toho letošního kempu od Cheryl a samozřejmě to teda ten pytlíček, co jsem dostala k narozeninám od Zuzky, takže byl v Norsku, miluju ho, skvělý. No, takže tady vidíte moje vražedné tempo. Tady z tohohle aspoň časem pak zjistím, kolik teda jsem během Tour de Fleece napředla, protože to budou dvě třetiny tohohle jednoho pak předené na jednu ponožku, ale
jak vidíte s mým tempem, to bude kdo ví kdy. Zatímco u té krajky si myslím, že ty na předení 2 nebo 3 gramy asi nebude úplně potřeba už pak počítat, byť teda jsem s nima strávila hodně času. Tady na břetánku toho jednoho motýlka předu, podle toho, jak se mi podařilo ho trefit, tak půl hodiny až 3/4. A tam ty motýlci jsou mnohem menší. A na kolovrátku, na rychlém převodu, mám taky jednoho tak na 3/4 hodiny minimálně. Ale nic nám nikam neuteče, že jo? Tak. Tohle teda k mému předení. Ne, k mému předení během Tour de Fleece a pak během kempu. Ale mám tady ještě jednu věc. Já samozřejmě, jak jsem byla na Ravelry v těch skupinách při Tour de Fleece a inspirovala se, co ostatním předou, podporovala je v jejich předacích projektech. Dá se říct, letech jen tak mimochodem koukání jsem letos teda naprosto neodolala a koupila jsem si vlastní turecké předánko. Nebo malé turecké. Já samozřejmě mám turecké předánko od Ashfordu, ale to je dost velké, takže pro mě osobně docela nepraktické. Cestovat si myslím úplně nechce, tím jak už je veliké. A na příze, na které je určené, tak to mnohem rychleji napředu na kolovrátku, byť obecně směrem k takové tlouce ani nejdu, takže přede se na něm krásně. Kdo máte rádi tlusté příze, kdo byste si měli někam třeba na výlet do lesa nebo tak, tak jako určitě má své uplatnění, ale kdo už mě znáte, tak víte, že já jdu víc směrem k těm tenčím malým věcem. Tohle teda je ručně vyráběné dřevěné břetánko z Ruska od, nevím teď jméno, ale Nick má Carrie Sherry, jak na Etsy, tak na Instagramu. Doporučuji sledovat, krásné věci, úžasná inspirace. Co mě ale překvapilo, vám hned ukážu srovnání. Tohle břetánko má 13 gramů a tohle má 20. Nebudeme samozřejmě řešit, že je na nich napředeno různé množství, ale koukněte na tu velikostní, na ten velikostní rozdíl. Mě to přijde úplně neuvěřitelné, že vlastně tohle břetánko, tak tam máte hezky na pozadí, jenom o třetinu lehčí než ten Ashford. Tohle teda, to jsem vám neřekla, to 20-gramové 60mm břetánko, podle mě úplně ideální velikost na předení ponožek. Je tohle můj druhý ponožkový projekt na něm. A tohle teda mám pro radost na krajku, na cestování, abych mohla přijít kdykoliv, kdekoliv, bez výmluv. Tak váhově je opravdu jenom třetina rozdíl. Velikost mě úplně, podle mě, neskutečný. Přijde se na ně moc hezky, samozřejmě je to pomalé, ale taky ten vzorek, který na ně mám rozdělaný, tak je, ne, tak na konci. Tak ta přijde tenoučka, takže to logicky trvá díl. A bylo moc milé, že právě u balíčku s břetánkem byl takhle přibalený i kus česance, aby vlastně člověk mohl hned začít příst. Je to poměrně hrubší směs vlny a přijde se ale příjemně. A na ten prvotní trénink na seznámení s břetánkem mi přijde úplně super. A snad časem teda vychytám sama taky krásné želvičky, kterým jsem teď úplně posedla, jak všude na internetu frčí. Takže mám takhle ještě krásně po Tour de Fleece suvenýr praktický, na kterém doufám uvidíte do budoucna víc předení. Tak, teď to vypadá, že jsme to tak jako v cukuletu prošli, ale myslím, že toho rozhodně nebylo málo. To je teda už teď všechno, co se týče předení. A mně přišel na začátku zrovna Fibershare balíček. A bylo teď druhé kolo. Já jsem měla obě partnerky z Ameriky. Přiznám se, že komunikace mi přišlo, že trošku vázla. Partnerka, která mi posílala balíček, tak byla přinejmenším zvláštní, bych řekla. Přesto ale vidíte, že to, co poslala, je úplně nádherné. Co se týče materiálu, tak mám takovýhle česanec lokální merinové vlny. Je tady přímo specifikováno, že to je ze zad ovečky. A
myslím, že bude krásně vidět, že by tě to teda samozřejmě promysleli připravený česanec, tak nádherně voní za ovečko a je myslím, že chemicky neošetřený, naprosto minimální proces za tou výrobou, takže se hodně těším na zkušenost s tímhle. A pak jsou úplně nádherné. Jinak trefila barvy úplně samozřejmě přesně pro mě. A jednak mi teda tuhle směs sama namíchala na česačce na nějakém vlněném festivalu, na kterém zrovna v létě byla. Je to teda směs šetlenské vlny, to šedé alpaka a barevné je hedvábí. A vypadá to úplně nádherně. Takhle to pro mě namíchala na česačce. A myslím, že z toho teda bude něco krásného. I se mi líbilo, jak to takhle vlastně z toho plátu bylo. Já to ve vzduch asi nedám. A takhle jenom stočené a zavinuté. Takže na první pohled jsem bych pořádně nepoznal, že to takhle vidíte, že je to z česačky. Ale nádherná, nádherná luxusní směs. A to je z materiálu jako takového všechno, ale přidala i spoustu věcí okolo. Co bylo velmi zajímavé, že využila dárkové balení s tím, že mi poslala takovou látku, kde teda bylo zabalené vlastně ta merinová vlna. Není to čisté merino, je tam napsáno domestic merino, což není to samé, je to křížené s nějakou tam teda lokální ovcí. Ale mám takhle látku, množství určitě na nějaký pytlíček nebo nějakou taštičku uvidíme. A Julie pro mě i ušila tenhle krásný počvorkovým stylem projektový pytlíček. Zase myslím si, že kdo už mě tady nějakou dobu sledujete, tak s těmahle barvama nemohla udělat chybu. I ty vzory těch látek jsou podle mě úplně nádherné. Samozřejmě precizní práce, podšité, všechno prostě krásný a jsem za to moc vděčná. A nebudu vám tady jednu věc dneska ukazovat, protože mám pro někoho taky dárek druhý kus, ale mám ještě jeden projektový pytlíček. A mám naprostý stop stav, protože nemůžu mít tolik rozdělených projektů, abych je všechny využívala, pak je mi líto těch, které nepoužívám. Každopádně, ten balíček byl připravený opravdu velmi lokálně, všechno co nejvíc ručně, co nejvíc opravdu z okolí pro něj běžného, takže bylo moc mnoha, když tam byla i takhle ručně vyráběná, já se v tom obale leskne, pardon, levandulové a kávové, a ručně teda vyráběná mídla od její kamarádky z lokálních farmářských trhů. U nich je zajímavost, že při výrobě používá roztálý sníh z okolí, nebo ze své zahrady, tak aby to neznělo. A tak tam byly věci jako takováhle krásná ovečková karta nebo dopis, dá se říct. Buď vymalování vlastnímu, nebo byl tady dokonce vzadu tip na vybarvení, nasladění se svetrem, který někomu dáváte, takže proč ne. Pak tam byly pozvánky a ona mě teda samozřejmě zvala, že bych někdy měla tu cestu, takže určitě jako k ní přijedu, tak mě osobně tohle zní jako sci-fi, ta Amerika pořád ještě, ale kdyby náhodou, tak už mají termíny na různé festivaly příští rok, takže 13. 14. března Jay County Fiber Arts Festival v Portlandu, Indiana a případně ještě 17. 18. dubna Putnam County Fairgrounds, Greencastle, Indiana, takže termíny na festivaly příští rok by byly. Já bych opravdu se tam chtěla někdy podívat rozhodně na takhle nějaké vlněné akce, ale pro mě osobně je to v hlavě pořád jako sci-fi se tam dostat.
Každopádně, co mě úplně odrovnalo v tom balíčku, tohle jsou, pardon za to, že to leskne, ale to jsou takový ty smívatelný tetovačky, jak bývaly ve žvejkách. Tak jsou komplet na to ovčí téma, takže jsou tady ovečky, klubička, nápisy, které vám tady nebudu číst, protože jsou zrcadlově a už tak se to blbě čte, ale myslím, že až mě uvidíte na nějaké vlněné akci v Čechách, tak tohle určitě využiju a budu to mít na sobě, protože to bylo úplně... Koho by tohle napadlo? Není to úplně geniální? Tak jo, balíček byl ještě samozřejmě krásný dopis, značkovač na pletení a takové nějaké drobnosti. Ořechová tyčinka to nevytřela ani na fotku na Instagram, takže... Ale podělila jsem se s přítelem. No a to je asi všechno. Pro mě ten červenec, my jsme byli na dovolené v Norsku, kterou jsme si maximálně užili. Předla jsem tam to merino s hedvábím na ponožky na vřetánku, takže první polovina léta naprosto úžasná. Jsem zvědavá, co teď ještě konec léta přinese. Ještě mi dejte vědět. Já se moc omlouvám, že jsem minulý měsíc absolutně nestíhala. A v tom podcastu teda nejsou žádné obrázky. Dejte mi vědět, jestli vám stačí, že mě sledujete třeba na Instagramu, na Facebooku, kde ty fotky nahrávám postupně podle toho, jak tvořím. A nebo jestli byste chtěli třeba nějaké malé video o tom za ten měsíc, co tam teda bylo dohromady. Každopádně u tohohle videa už slibuju, že na konci budou obrázky. A po letě snad doufám se nějak srovnám časově a budou ta videa tak jako víc pravidelně, jak jsem je plánovala. Přesto pořád považuji za úspěch, že to tady vůbec je, že jsem se k tomu odhodlala. Já se přiznám, že mě baví se s váma takhle zvláštně jednostranně povídat. Co mě nebaví, je pak samozřejmě dávat to dohromady a všechno to trvá strašně dlouho, takže se vám omlouvám, když to není tak časově, jak bych si já nebo vy třeba představovali. Určitě, jestli vás lákal ten formát nějak jinak, tak dejte mi vědět, co vlastně by vás lákalo, jestli k něčemu chcete se víc do hloubky ptát, nebo jestli byste chtěli třeba předem dát vědět nějaké téma, že byste mi poslali nějaké přímo konkrétní dotazy na téma, o tom bychom si mohli nějak víc povídat. Takže jestli máte nějaké nápady, tak určitě jsem tomu otevřená. Já se na vás budu těšit snad za měsíc, užijte si nádherné léto a zatím ahoj.